knihy Fotbalové pohádky od Zdeňka Folprechta čte Irena Martinková pohádku Lev Kristián. Největší frajer z celé džungle je Lev Kristián. Má lesklou hřívu, kterou si často češe u jezera, krásné bílé zuby a svalnaté tělo. Každé zvíře mu může jen závidět. Vždycky, když slunce zapadá za obzor, vyleze na ten nejvyšší kopec a zařve mocně do celé džungle. Sý! Takhle dává všem jasně najevo, kdo je tady král. Ostatní zvířata v džungli ho respektují a obdivují. Jen občas se někomu zdá, že se Kristián malinko předvádí, ale do očí mu to nikdo neřekne. Je tady ještě jedna věc, ve které je Lev Kristián úplně nejlepší ze všech. Fotbal. Ano, i tady v džungli zvířata milují fotbal. Místo míče, který známe my, hrají s kokosem. A protože těch je tu opravdu hodně, hrají každý den. Vždycky po odpoledním spánku se na malém plácku vedle jezera sejdou lvi, tygři, nosorožci, sloni, hroši, opice, gepardi a další zvířata a koná se zápas. Drobná či pomalá zvířátka hrát nemůžou. Lvi a tygři jim to zakázali. Vždyť se na sebe podívejte, nešikové, jen byste nám zápas kazili. Takže myši, želvy, hadi či papoušci mají prostě smůlu. Jsou fanoušci. Po každém zápase, když všichni pomalu odcházejí domů, si Lev Kristián ještě setřese z palmy pár extra kokosů a jde si sám zkoušet trestné kopy. Koukej, prcku, mrkne jeden starší černý panter na svého syna. Je nejlepší, protože ze všech nejvíc maká. Takhle to chodí ve fotbale i v životě. Malý panter Vinny jen pokývne hlavou na znamení, že i on bude pilně trénovat. Jednoho dne se parta makaků, nafoukaných a ukřičených opic rozhodla, že už jim voda z jejich bílého jezera prostě nechutná a že si tedy zaběhnou napít se do sousedního modrého jezera od jiných zvířat. Že tam budou mít vodu určitě o hodně chutnější. Abyste věděli, to se tady v džungli nesmí. Každá velká skupina zvířat má svoji vodní plochu, ze které pije. Takové je pravidlo. Tyhle drzé opice ale pravidla nezajímala. Vydali se proto v noci k sousednímu jezeru. Ve tmě nás přeci nikdo neuvidí, domnívali se. Inu. Opice byly sice pořádně drzé, ale ne moc chytré. Možná víte, že někteří hadi dokážou cítit teplo ostatních zvířat a podle toho přesně určí, kde jsou. Klidně i v úplné tmě. Říká se tomu termovize. Jenže makakové tohle netušili. V klidu si popíjeli vodu ze zakázaného modrého jezera, když se k ním připlazil jistý nebojácný had s ostrými zuby. V džungli známý jako sumarés urugvajský. A hryznul jednu z opic přímo do zadku. Au! Zapištěla a vyskočila metr do vzduchu. Ostatní makakové se lekli. Naskákali na stromy a pelášili zpátky domů. Druhý den všem vyprávěli, jak je voda v modrém jezeře o hodně lepší a jak moc chtějí jezero pro sebe. A protože makakové umějí být neodbytní, pár ostatních zvířat přesvědčili, že se modrého jezera zmocní a nastěhují se tam.
Lev Kristián odmítl. Nešel s nimi. Věděl, že pravidla se mají dodržovat. Radši si zkoušel finty z kokosy. Trénoval výskoky, dělal kliky a schyby na větvích. Užil si den po svém. Vypravil se taky na projížďku lodí se svojí lvicí Žoržínou a večer uspával svých 5 lvíčat. Zavřete oči, odcházím, zašeptal Kristián, když se jim klížila víčka a on zamířil opět trénovat. Naopak opice vyrazily s pár dalšími zvířaty na bojovnou výpravu k Modrému jezeru. Jenže tam už na ně čekala parta místních. V čele stál vysoký, hubený a plešatý orangutan. Co tady děláte? Vyptával se. Přišli jsme si pro vaše jezero. Teď tady budeme bydlet my, řekl ten nejušatější z makaků. Orangutan zakroutil hlavou a podrbal se na plešce. To přeci nejde. Nemůžete nám ukrást jezero. Vy máte svoje a my zas svoje, vysvětloval klidným hlasem. Makakové se chvíli radili, načež ten ušatý navrhl. Tak si o vaše jezero zahrajeme fotbalový zápas. Co? Vítěz tady zůstane, poražený musí pryč. Plešatý orangutan, kterému v jeho tlupě neřekli jinak než Pep, se zamyslel. Bereme, ale když vyhrajeme, už k nám nikdy nepřijdete. Všichni z orangutanovy party byli překvapení. Hej, Pepe, houkl na něj kamarád slon. Já mám dobrou paměť a vím, že u nich mají lva Kristiána, což je nejlepší fotbalista ze všech zvířat. Nemáme šanci je porazit. Neboj, vím, co dělám, odpověděl Pep a dohodl zápas na zítřejší odpoledne. Makakové se vraceli domů spokojení, protože věděli, že když nastoupí Kristián, určitě vyhrají. Svalnatý lev se sice do věcí kolem krádeže jezera nechtěl moc míchat, ale jednu věc měl ještě radši než fotbal. Ukazovat ostatním, že je na hřišti král. A kdy jindy by měl své umění naplno předvést, než právě v takovém velkém zápase? Zápase o Modré jezero. Druhý den se tedy všichni sešli na hřišti. V týmu s Kristiánem byli lvi, gepardi, tygři, nosorožci a slon. O to větší senzací bylo, když orangutan Pep, který trénoval tým Modrého jezera, dal do základní sestavy kromě lvů, tygrů a slona i 2 gazely, divoké prase a dokonce 1 myš. Rozhodčím zápasu byl žirafák Var. Měl dlouhý krk, takže viděl všechno, co se na hřišti dělo. Pěkně zblízka. Zápas začal. V zápětí získal Kristián kokos, předvedl pár přešlapovaček a poslal ho ze 30 metrů přímo do šibenice. Tak, jak to umí snad jen on. Slon v brance Modrého jezera nestačil ani zvednout chobot, jaká to byla rána. Sú! Zakřičela si společně s Kristiánem i ostatní zvířata, která fandila bílým. Nevadí, teď uděláme to, na čem jsme se dohodli, houkl trenér Pep na svoje hráče. Zvířata od Modrého jezera si začala kokosem přihrávat zběsile rychle. Po zemi na krátkou vzdálenost. Tygr na gazelu, gazela na divoké prase, to zpátky na tygra a takhle pořád dokola. Radost pohledět. Orangutan zatím postával u hřiště a dirigoval svůj tým.
který ho poslouchal na slovo. Byl to totiž nejlepší trenér široko daleko. Lev Kristián pěkně zuřil, jelikož se už dlouho nedotkl kokosu, což ho nebavilo. Navíc se mu pořád pod nohama motala ta malá myš od Modrého jezera. Mršná, nepříjemná, otravná. Musel si dát pozor, aby na ní nešlápl. Což by znamenalo červenou kartu. Uznejte, tohle byl od Pepa skvělý plán. Když byl Kristián zcela rudý vzteky a křičel na své spoluhráče, ať se víc snaží, Gazela z týmu modrých mu nasadila jesličky a frnkla mu po lajně. Potupa. Kristián to nevydržel. Za Gazelou se rozběhl a chtěl jí drápnout. Písk! Ozval se zvuk píšťalky. Červená karta pro lva Kristiána. Tohle se totiž nesmí. A žirafák Var pokus o hrubý fal moc dobře viděl. Kristián se pakoval ze hřiště. Oči plné hněvu. Zamířil rovnou do své jeskyně. Nutno přiznat, že i když byl vzteklý a plival kolem sebe, hřívu měl stále dokonale načechranou. Nikdo nevěděl, jak to dělá. Spyhlé bylo jen jeho ego. Bez Kristiána, své hvězdy, neměl tým Bílého jezera šanci. Nakonec prohrál 1-4. Tým od Modrého jezera vesele oslavoval a vyhazoval orangutana Pepa do vzduchu. Vždyť právě on tenhle skvělý plán vymyslel. Modří tak mohli zůstat na svém území. Mohli zůstat doma. Pep zároveň dokázal, že nezáleží na tom, jestli máš v týmu nejlepšího hráče. Týmová hra nakonec vždycky zvítězí. Tým je víc. Tým je nejvíc. Jeden z naštvaných makaků se ještě otočil na nešťastného trenéra Pepa a křikl. Jak vlastně říkáte těm krátkým nahrávkám, které jste si dávali? Říkám tomu ťuky ťuky, odpověděl orangutan Pep. A šibalsky se usmál. Kdo ví, třeba jednou se svým ťuky ťuky vyrazí i do světa. Daleko od Modrého jezera. Daleko od džungle. Tam, kde sice nehrají fotbal lvy, tygři či myši, ale správný tým je stále základem úspěchu. A jak to dopadlo s lvem Kristiánem? Nakonec se uražený odstěhoval s celou lví rodinou pryč z džungle do pouště, kde v oáze mezi dunami organizovali bohatí velbloudi své vlastní fotbalové zápasy. Jestli to stálo za to, ví asi jen on sám.